Do Prahy se sjeli lidé se zkušenostmi s takzvaným oživováním prázdných domů. Budovy, které dlouhá léta bez jakéhokoliv zájmu zely prázdnotou, jsou velmi často využívány pro kulturní účely. Já jsem ráda, že i hlavní město Praha se do tohoto příběhu zapojilo a že jsme mohli vrátit několik domů Pražanům. Jmenovitě jsou to radniční domy, je to Hybernská 4, je to tady u Florence dům, který je ve vlastnictví hlavního města a díky aktivitě s Prahou 8 se ho podařilo oživit. A ukazuje se, že to nemusí stát moc peněz, že důležité jsou nápady a aktivní lidé. Konference se konala v prostorách karlínských kasáren, které byly ještě před 2 lety nevyužívané a procesem oživení si sami prošly. Tak ten nápad se zrodil v hlavě místostarosty Petra Vilguse a oslovil mě s tím nápadem, jestli nechceme se pokusit dojednat s ministerstvem spravedlnosti nájem té budovy a vymyslet jí prostě náplň, kterou tušil, že jsme schopni zpracovat a připravit pro ten objekt na míru, protože my jsme do té doby měli zkušenost vlastně s podobně velkým prostorem na nákladovém nádraží Žižkov. Rok potom, co jsme do toho jednání vstoupili, se nám podařilo smlouvu uzavřít, bylo to neuvěřitelné martýrium, ale nakonec se teda všechno podařilo a my jsme se sem loni v březnu vlastně prvně dostali jako oprávnění uživatelé toho objektu. V oživených domech většinou najdete multifunkční kulturní vyžití. Jsou tu bary, kluby, ale také galerie nebo kina. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.